Určitě jsem se dozvěděla nové věci ohledně chemického peelingu, které jsem nevěděla. Nebudu říkat úplně přesně co, ale samozřejmě to, že tu přednášku přednáší tedy velcí odborníci, jako je pan doktor Safronov a paní Iveta Paris, se kterou jsem se seznámila. Už ji teda znám delší dobu, ale seznámila jsem se s ní blíže a osobně na kongresu Unie kosmetiček letos a viděla jsem tam vlastně váš stánek a vaše produkty a to mě velice zaujalo, takže proto jsem se rozhodla přijet na dnešní přednášku a jsem velmi spokojená a doufám, že se toho ještě mnoho dozvím.